takhle jednak na jedné straně státní orgány, ministerstvo financí, které jsou vedeny nominanty hnutí ANO, a jednak média, která jsou vlastněna předsedou hnutí ANO, panem Babišem, že vlastně takhle společně dezinformují občany tohoto státu. To prostě pro mě je naprosto nepřijatelné. Je to demonstrací toho obrovského střetu zájmu, který Andrej Babiš v politice má. Takže jenom z tohoto toho důvodu jsem považoval za nutné uvést na pravou míru tyto skutečnosti, aby občané nespoléhali na všechny informace, které si přečtou na internetových stránkách ministerstva financí, protože už Tomáš Garrigue Masaryk říkal, že všechno, co najdete na internetu, nemusí být pravda. Pánové, měla by ta zpráva podle vás být veřejná, protože ono se o ní mluví, má trochu status paní Kolumbové.